Dobrý den, dnes si vyšlápneme na nejvyšší horu Českého středohoří, Milešovku. Královnou Českého středohoří je hora Milešovka. Vrchol hory leží ve výšce 837 metrů nad mořem. Jméno získala podle nedalekého Milešova. Na vrchol vyrážíme z parkoviště Bílce, cestou podél 14 plastik od Jana Koblasy pod názvem Cesta přátelství. Červeně značená cesta vede do strmého kopce. Značené turistické trasy vedou z Velemína, Bílky, Černčic a Milešova. V roce 1905 byla na Milešovce zřízena meteorologická stanice a u ní pak 19 metrů vysoká rozhledna v romantickém duchu od architekta Johocka. Na Milešovce je každoročně zaznamenáno nejvíce bouří na našem území, proto se ji často přezdívá Hromová hora. Za dobré viditelnosti lze z vrcholu zahlédnout Krkonoše, Šumavu, Krušné hory, Ještěd a Prahu. Od roku 1951 zde byla zřízena Národní přírodní rezervace.